Nejste tím, na pitva. Co je to, jak to prostě mám dělat? Asi elektron, ale. No, no, no. Tady tam ještě hodně. To bylo ráno. Kurva, tady vám něco jede. Já dám nějaký konec, ale... Tak to já jsem si měl ještě jedna jako lidi, jo? Vydával ještě jedna jako skrč, jako pěstí, to jen brýlo. Tam byl udělat jedné ústvě, dobrý vody, jiné. Ale si pěkně. Tam si toho bude mokat. Tady. Tady, asi by tam měla být. Když jste měl učit, ale ještě na to měla. Já ho dal na kolej, která je teď. To měla by to kolo. Teď jsem měl rozjet, teď jsem měl rozjet. Ne? Ne, to už musí jiné. Já mám za ním, to měl, že jsem byl taky na těchu, asi tak neměl. Zdravím, že jsi tu. Můžeme zastavit, jo? Jo.